Středočeský kraj v nové turistické sezóně láká návštěvníky k vodě. Dovolenou je v regionu možné trávit třeba na přehradách Orlík a Slapy. Horké letní dny vás ale mohou přitáhnout i k řekám jako Labe, Vltava nebo Berounka. Ke koupání a vodním sportům ve středních Čechách zve nová kampaň s názvem Pustit k vodě. Disponujeme více než 500 kilometry vodních toků a to je určitě nabídka, kterou se odlišujeme od ostatních krajů. Proto se naše středočeská centrála cestovního ruchu zaměřila na tuto oblast turistiky svým komplexním produktem Pustit k vodě. Vlastně zahrnuje všechny ty aktivity, které se odehrávají na vodě. To znamená, propagujeme rekreační plavbu malými motorovými loděmi, jízdy parníkem, vodní sporty, vodácké výlety, či kam vlastně vyrazit za koupáním. Turistická centrála v rámci kampaně využila celou škálu formátů, tedy jak online prostředí, tak i tištěnou inzerci nebo video a audiospoty. Pro návštěvníky kraje je spuštěn také web pustitkvodě.cz, který nabízí přehled o typech na výlety, službách a zážitcích nejen na vodě, ale i v jejím okolí. My v podstatě navazujeme průběžně spolupráci s těmi partnery v území. Kolikrát jsme i sami překvapeni, vlastně kolik toho střední Čechy nabízejí. Objevujeme podnikatele, kteří provozují půjčovny, ať už je to lodí nebo to vybavení na vodní sporty a nejsou nikde vidět, že vlastně lidi ani neví, jaký mají tady možnosti. Díky splavné Labsko-Vltavské vodní cestě má region nejdelší síť vodních cest v Česku. Další rozvoj vodní infrastruktury pak Středočeský kraj plánuje finančně podpořit, a to z Fondu rozvoje doprovodné infrastruktury. Letos se ten dotační titul teprve bude vypisovat, takže je možné žádosti podávat od 14.6. Takže ti žadatelé, ať ze strany obcí nebo dobrovolných svazků obcí, ale i soukromých právnických a fyzických osob, tak si mohou požádat až do výše 1 000 000 korun právě na infrastrukturu vodní turistiky a zároveň na projektovou přípravu. Peníze z dotace je pak možné čerpat například na výstavbu nových uvazišť, nástupních mol nebo třeba zpevnění břehů. Kristýna Svobodová, Televize Praha.